jejich skutečné příjmy, které mají. Děkuji. Nyní vystoupí poslanec Dominik Feri a připraví se poslankyně Tereza Hyťhová. Tak, pane poslanče, máte slovo, prosím. Děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane premiére, vážení členové vlády, vážené kolegyně, vážení kolegové, nejprve na úvod. Pan ministr Hamáček se tu navezl do opozice, že tu předvádí burzu nápadů. Ale už jak si zapomněl říct, že bohužel není žádný vlk z Wall Street a na té burze neumí nakupovat. Já si dovolím ve svém výstupu obrátit se na tři členy vlády, z čehož bohužel dva tu nejsou přítomní, což mě velmi mrzí. A nejprve bych rád promluvil k panu ministru Blatnému. Já se upřímně vůbec nedivím, že mají lidé pochybnosti ohledně očkování. Já se nedivím, že kladou otázky. Já se divím tomu, že na ně vláda neodpovídá. Protože zatímco zaručené články z dezinformačních webů třikrát oběhnou Českou republiku, tak vláda si ještě bová tretry. Víte, to nejsou jenom informace, které jsou jasně nějaké konspirační, že vakcína je Bůh ví co obsahuje za těžké kovy a podobné jak clickbaitové záležitosti. Ale to jsou poměrně, řekl bych, důvodné otázky, které se týkají samozřejmě vývoje té vakcíny, které se týkají klinického testování, které se týkají distribučního systému a srovnání, někteří to třeba v zahraničí jde a u nás se to teprve teďka šije na koleni. Účinnosti, imunity. A samozřejmě důsledků toho, co to očkování přinese. To znamená, když se nechám naočkovat, co to pro ně znamená z hlediska zdravotního a co to pro ně znamená z hlediska právního. A to jsou otázky, na které lidé zkrátka nedostávají odpověď. Proč si to myslím a proč se domnívám, že mám pravdu, že lidé tu odpověď nedostávají? Odpověď na to mi jsou například, myslím, že jsou čtyři průzkumy od STEMu, které ukazují, že zájem o to se očkovat klesá, velké množství lidí stále neví, jestli se nechá očkovat, nemá přesvědčivý názor. A zmiňovali to pan místopředseda vlády Hamáček, že ta opozice furt něco chce. My furt po vás něco chceme, my chceme, abyste se koukali dopředu. Zaprvé vůbec to není nelegitimní požadavek, že chceme, aby vláda koukala dopředu a nejenom reagovala. Ale přece to očkování není zas tak vzdálená budoucnost. A především, jestli se někdo nechá očkovat nebo se očkovat nenechá, tak je to záležitost veřejného mínění. Změnit veřejné mínění v takto citlivé záležitosti je extrémně náročné. A proto jsme chtěli, aby vláda připravila nějakou kampaň, která už měla dlouhou dobu fungovat, podle našeho soudu, aby přesvědčila lidi k tomu, aby se očkovali. Vláda to bude mít velmi těžké, protože důvěryhodná vláda tak by dokázala si být mnohem přesvědčivější, protože dobré příklady táhnou. Tato vláda, obávám se, že to bude mít velmi těžké a že na dostatečnou proočkovanost se dostaneme velmi těžko. A to je má otázka. Jak to, že tato kampaň ještě není? Jak to, že už neběží? Bavíme-li se obecně o informační kampani, tak to se má týkat i dezinformací. Jak je možné, že v zahraničí, ve Francii, v Beneluxu, v Irsku, jinde, tak ty kampaně fungují, jsou úspěšné, sjednocený design, všechno funguje dohromady, hraje to dohromady. Rozumím, že pan ministr Blatný nastoupil do jedoucího vlaku, který neví, kam jede, třeba proti zdi. Ale jiní členové vlády toho byli účastni. Pan předseda vlády, který sedí za mnou, toho byl účasten. Já z toho celého mám bohužel pocit, jako kdyby vláda vyčkávala, že se zase zjeví nějací dobrovolníci a pomůžou jí. Jako vládě pomáhali s webem na prodej dálničních známek, jako jsem si tady vyprosil informační portál, který má navštěvovanost desítky tisíc lidí denně, kde se konečně uvádí ta opatření na pravou míru lidskou řečí. A pak jsme to 14 dní dávali dohromady s dobrovolníkama z Česko Digital, s lidma z Nakitu. V tom šibeničním termínu. Tak zase se to opakuje. Kolegové z mého poslaneckého klubu mi říkali, že jsem blázen, ale já to udělám znova. Tak pane ministře, já vám nabízím,
Jestli nevíte, jak tu kampaň udělat, tak my vám s tím pomůžeme. My vám pomůžeme oslovit například mladé lidi do 35 let. Teď tam 850 tisíc. Pojďme je přesvědčit o tom, že to očkování dává smysl. Stojí vám to za to? Ta ruka je podaná. K panu ministru zdravotnictví jedna věc, která tu padla a doufal jsem, že už se teda nezvedne, tak je novela zákona o ochraně veřejného zdraví. To je ten super úřad, ta super hygiena, to šmírování telefonů, to uzavírání obchodů. To je věc, ve které mě pan ministr trochu zklamal, protože jsem očekával, že se nestane vládním rakem. Co je vládní rak? Vládní rak znamená, že předložíte nějaký návrh, pak dostanete čočku, lidově řečeno, a pak račím pohybem vycouváte zpátky, že vlastně teda ne. Samozřejmě je tam klasický pohyb Andreje Babiše, který řekne, no to na tom na ministerstvu zdravotnictví nějak pokazili, to je chyba, nic takového nechystáme. Klasická PR-ová smyčka. Tak to doufám, a koukal jsem se do eklepu, že teda ty připomínky jsou velmi ostré i z vlastní vlády, tak doufám, že se sem rozhodně nedostane, že to vláda neschválí. Takže tolik ministru zdravotnictví. Pane ministře, prosím, jsme ochotni s vámi spolupracovat na informační kampani, jsme ochotni s vámi spolupracovat, a dnes jsme to představili, na úpravě systému PES tak, aby byl funkční, mohl fungovat bez nouzového stavu, zapracovával nějakou regionální situaci také. A mohl fungovat stabilně a existovala tam i stupeň třeba nula, což v současné době prostě není pochopitelné, protože tam stupeň nula není. Může se jistě namítat, že to je přece jenom do špatných časů, že tabulka PES je do tady té doby, ale má-li to být něco udržitelného a předvídatelného, i na toto je potřeba myslet. Dále bych se rád obrátil na ministra průmyslu a obchodu, ale budu to muset směřovat na pana předsedu vlády, bohužel. A to se týká restaurací. Ne snad, že by se život v České republice točil kolem piva a jídla, ale zaměstnává to desítky tisíc lidí, kteří jsou teďka v naprosto zoufalé situaci. Tak představte si, že se někdo topí. A vláda tomu tonoucímu hodí pro vás. Ten tonoucí už ho chytá a vláda na poslední chvíli cukne. To je přesně ta situace, která se stala s omezením otevírací doby. Víte, když řeknete, rozvolňujeme a budete moci mít otevřeno do 10 večer, tak se na to ty restauratéři musí připravit. Musí nakoupit sklady potravinami, musí nějakým způsobem rozradit směny lidí, aby viděli, kdy mají přijít, oslovit ty lidi. Nabrat je často i. A najednou ne. Jenom do 8. Co to znamená? To neznamená, to nejsou nějaký 2 hodinky jako šul nul. Ne. To je vlastně celý ten večerní biznis, ten večerní provoz je vlastně pryč. O ten jste přišli. Já bych proto měl pochopení leda za situace, kdyby se řeklo neoblíbené A a B, to budou ty kompenzace. Když je to argumentováno tím, podívejte se do zahraničí, no tak se nemůžete podívat jenom na to, že v Německu jsou zavřené hospody, ale taky, jakým způsobem se tam kompenzuje. A argumentace tím nedávným soudním rozhodnutím není přesvědčivá, protože i obecně jsou tam ta kompenzační opatření nastavená mnohem lépe, efektivněji, účelněji, rychleji než v České republice. To prostě kompenzace podnikům v gastru je v Česku směšná. Kompenzace zaměstnancům v gastru je také směšná. To se nedá nic dělat. Takže to je otevírací doba. Pak tu máme PET lahve. To je taky krásný příklad toho, jak vláda jako rak něco vymyslí a pak řekne, no my jsme to tak vlastně nemysleli, chybička se vloudila. A odsouvá zpátky, protože přece veřejné mínění. Protože to je tak strašně nelogický návrh, že ho jakákoliv příčetná vláda nikdy nemůže ani jako nad ním uvažovat, natož aby ho schválila. No a co se za tady to dostane lidem, nebo respektive hospodským tedy? No tak, nejdřív začne ministr Zaorálek z nějakého nesmyslného důvodu hovořit o zadržení na 48 hodin. Nechápu vůbec, jaké souvislosti to může zmiňovat. Pak teda to uvádí na pravou míru. Bláznivý, naprosto bláznivý. Pak se ministr Havlíček i další členové vlády obouvají do Prahy, jak je ta Praha vlastně hrozná. Já vám opravdu řeknu proč. Je to z důvodu, že když řeknete, že v 8 se zavírá, tak co ty lidi z těch podniků udělají? Jdou na tramvaj a jedou domů. Víte, jak je to řešeno v zahraničí?
Že tam mají nastaveno třeba, že se poslední objednávka dá v 10 a v 11 se zavírá. Protože si dáte v 10 tu poslední objednávku a někdo třeba pije to pivo 10 minut, někdo 20 minut a rozloží se to v čase a pak není plná tramvaj. Ale to by chtělo nějakou práci hlavou, že ano? A další příklad jsou trhy, vánoční trhy. Já jsem dostal desítky zpráv od trhovců, kteří nevěděli, jestli, nevím, prodávají medovinu jako vánoční dárek. Můžou ji prodávat, nemůžou ji prodávat. To je taky zase další spackaná záležitost. Takže tolik k otázce tedy gastra. A poslední věc, která se týká gesce spravedlnosti. Řekli byste si, že proč by tady měla sedět ministryně spravedlnosti? No z prostého důvodu, protože soudy pořád fungují. Je tam velké množství lidí. Je tam nějaký ten senát, je tam zapisovatelka, je tam veřejnost, jsou tam samozřejmě účastníci řízení. A co se stalo? Stalo se to, že zatímco doposud fungovalo doporučení ministerstva spravedlnosti, že se nemají nařizovat jednání. Tak teďka z něčeho nic, když se situace horší a už týden slýcháme, jak je to hrozné, jak ta opozice zase a ta Praha, Bůh ví co ještě, tak ministryně spravedlnosti v tichosti to doporučení změní a řekne, no tak vlastně to doporučení není potřeba, klidně ty jednání nařizujte. Teďka v současné době to soudci začínají dohánět. Ti, kteří doposud tedy třeba ta jednání nařizovala, neustanovovala rok ústního jednání, a začínají nařizovat. A začíná se tam zvyšovat koncentrace lidí. Za situaci, kdy se to zhoršuje. Z mě úplně nepochopitelného důvodu. Víte, proč to nemůže udělat ten předseda Senátu jen tak teďka odročit? No, protože pak by mohl mít taky oplitačky ohledně průtahu v řízení. Na to bylo v tom předchozím doporučení pamatováno. Teďka vůbec ne. Dámy a pánové, náš poslanecký klub nemůže podpořit nouzový stav. Po tom všem, co vláda předvedla, po tom všem, co vláda udělala a na druhou stranu neudělala, bohužel náš poslanecký klub nepodpoří žádné prodloužení nouzového stavu. Tak, nyní vystoupí